100 000 z nich jsou vozy Škoda. Čísla zveřejnilo ministerstvo dopravy s tím, že zahájí testování i dalších motorů koncernu Volkswagen. Němečtí prokurátoři už vyšetřují vedení automobilky. Podle člena dozorčí rady skupiny bylo falšování emisí zločinem. Začalo to jako mistrovský inženýrský plán na ovládnutí amerického trhu. Skončilo to jako největší a nejdražší podvod v historii automobilového průmyslu. Celé roky nám tvrdili, že objevili svatý grál. Výkonný, úsporný a přitom dokonale čistý naftový motor. Byla to lež. Lež skrytá v několika řádcích kódů, která stála koncern Volkswagen přes 30 miliard dolarů a nenávratně změnila směrování celého automoto světa. Vítejte na kanálu Automobilový průmysl. Dnes rozebereme kauzu Dieselgate. Píše se rok 2008. Volkswagen spouští ofenzivu v USA s cílem stát se největší automobilkou světa. Zbraní mají být motory s označením Clean Diesel. Narazily ale na zásadní technický problém. Americké emisní normy pro oxidy dusíku byly tehdy zhruba 6krát přísnější než ty evropské. Aby automobilka tyto limity splnila, musela by do menších vozů masivně instalovat složité a drahé systémy SCR, selektivní katalytickou redukci, se vstřikováním močoviny, tedy AdBlue. To by vozy prodražilo a zkomplikovalo údržbu. Vedení proto dalo inženýrům nesplnitelný úkol. Udělejte motor EA189 čistý, levný a spolehlivý. Fyzikální zákony ale obejít nešly a tak se inženýři rozhodli obejít zákon. Zrodilo se takzvané odpojovací zařízení, anglicky Defeat Device. Nešlo o mechanickou součástku, ale o chytrý algoritmus v řídící jednotce motoru. Tento software byl naprogramován tak, aby přesně poznal, kdy vozidlo prochází laboratorním emisním testem. Jak řídící jednotka analyzovala neobvyklé podmínky. Auto stálo na místě, točila se jen hnaná kola, kapota byla otevřená a volant se nehnul o jediný stupeň. Jakmile software detekoval tento vzorec, přepnul motor do speciálního čistého režimu. Zvýšil recirkulaci výfukových plynů a zachytával emise na maximum. Auto splnilo nejpřísnější americké normy. Ale jakmile se volant pohnul a auto vyjelo z laboratoře na silnici, systém se vypnul. Důvod? Ochrana filtru pevných částic, zvýšení výkonu a snížení spotřeby. Výsledek byl pro ovzduší fatální. V reálném provozu vypouštěly tyto motory až 40krát více rakovinotvorných oxidů dusíku, než povoloval limit. Tajemství vydrželo až do roku 2014. Tehdy chtěla nezisková organizace ECCT dokázat Američanům, že moderní evropské diesely jsou skutečně čisté. Zadala proto univerzitě v západní Virginii nezávislé testování v reálném provozu. Vědci naložili měřící zařízení do kofru Volkswagen Jetta a Passat a vydali se na testovací jízdy napříč západním pobřežím USA. Čísla, která neměřili, nedávala smysl. Jetta překračovala normy 15krát až 35krát, Passat 5krát až 20krát. Když na výsledky upozornili agenturu EPA a kalifornský úřad CARB, Volkswagen začal mlžit. Celý rok sváděli vinu na technické anomálie, nekvalitní palivo a chybné kalibrace. Vymlouvali se, ale důkazy už byly neprůstřelné. V září 2015 došla úřadům trpělivost. EPA pohrozila, že Volkswagenu neschválí vozy pro modelový rok 2016. Automobilka byla zahnána do kouta a konečně se přiznala existenci podvodného softwaru. Ukázalo se, že software je v 11 milionech aut po celém světě, včetně modelů značek Audi, Seat a Škoda. Důsledky známe všichni. Akcie se propadly, padaly hlavy nejvyšším vedení a někteří manažeři skončili ve vězení. Finanční účet po Volkswagenu, pokuty, kompenzace stály přes 30 miliard dolarů. Největší daní ale nebyla finanční pokuta, byla to ztráta důvěry. Dieselgate nenávratně poškodila pověst naftových motorů a donutila celý průmysl obrovským tempem přejít elektromobilitě. Pokud vás tohle shrnutí bavilo a chcete více nekompromisních rozborů z automobilového průmyslu, klikněte na odběr. Co si o aféře myslíte s odstupem času? Zabili si výrobci dieselu sami? Napište mi váš názor do komentářů. Díky za sledování.